Nevýhoda je, že ona je bílá, pozadí je bílá. To jsem trochu nedomyslela. A už na to peču. Wiggle. Nevím, co říct. Já to viděla, já to nevím. Co mám dělat? Ahojda, tady Murix a já vás vítám u dnešního videa. Dneska to tady bude video o tom, kde budu ukazovat své nové pečpáky, které jsem sehnala v Brně a budu je taky komentovat, třeba jak se mi líbí a tak. Takže doufám, že se vám bude video líbit a jdeme na to. První pečpák, po kterém jsem teda sáhla, byl tenhle nosorožec, který se mi teda celkem líbí a nevím proč, on třeba za mě dává strašně optimistic vibes. Prostě taková, já nevím jak to říct. Prostě podívejte se na ní, jak je úplně, wow, to je úplně jaj. A když už jsem šla po tom Hruchovi, tak proč neukázat celou tu sadu, že? Tady máme tohoto krásného axolotla, takovýho pěkného, prostě wow, žlutý. A teďka tady máme jednoho mýho vyše. Tohle pečopáka jsem si fakt jakože hodně přála. Prostě pomoc. A nevím, on je prostě boží, jakoby perfektní, úplně jako barvy skvělý. Jo, akorát trošku pusinko má z té kabelky, což mě mrzí. Jako špinavou, chápete. A jinak je úplně dokonalý, prostě koukněte na něj. On je úplně, mama, jsme se tady zastřelili. Jdu vás papat. Mňam. Dále tenhle. Bum. Dále tady ten páv. Prostě on taky vypadá úplně úžasně. Akorát trošku ty barvy mě štvou. No jakože já vím, že pávy takhle vypadají, ale mně prostě k němu ty barvy nějak moc nesedí, ale pořád se mi hodně líbí, takže můj první tip tohoto páva do mé kolekce prostě jubí. Jako další tady mám tuhle kočenku a já jako, můj bože, jako já jsem si myslela, že bude vypadat jinak, jo, prostě jsem nevěděla, že bude tak pěkná, jo. Já jsem to prostě nečekala, jako koukejte na ní, ona je úžasná, prostě dokonalá, ty barvy, to všechno, já nevím, prostě wow, já love you. Jako pusy, a to mají. Dobrý, vole se. Nebo zde je ještě jeden. Tam nic stačí znovu. Prosím, tu. Zakryl. Tak, ty krásy. Ty pojď pryč. Budeme sem nějak. Toto. A hlavně nepadej. Trošku žák posuju. Další pečopák je tady tenhle pes. On je tady sice úplně poslední, ale já ho fakt jako zbožňuju, ty barvy jako dokonalý, jo. A on tady má vlastně i jako dvojče, tady toho fialového. Jako nevím, jak jste na tom vy, ale mně se víc líbí toto. Ne, že by to bylo těma barvama, ale tady ten má dál oči od sebe, tenhle má blíž a celkově se mi víc líbí tento, no. Prostě koukejte na to, tenhle je z blind boxu a už na něm jde vidět, že tady má jako trošku přemalovaný jazyček a je takovej celý, no prostě chápete mě, takže prostě wow. To bylo asi všechno k tomuto videu, já jsem strašně ráda, že jste se dokoukali až do konce, já jsem spokojená, že jsem tady ty pečpáky sehnala a rozhodně jdu do mé kolekce, takže tak na vás těším u dalšího videa. Bye!